P-sítě symetrické deformování. Prvky, které jsou v turbokernu tvořeny P-sítí, je možné symetricky deformovat. Ukážeme si příklad na tělese tvaru torus. Aktivujeme funkci torus a určíme velikost. Ve vlastnosti přepneme 3D objekt jako P-síť. Těleso ještě musíme rozpadnout na hladkou síť. Tonus označíme a klikneme na rozpad. Zobrazíme si nástroje P-sítě. Klikneme na nastavení a v záložce menu ikon zatrhneme P-sítě. Nyní definujeme rovinu symetrie. Pohybem myši se na těle se zelenou barvou ukazují možné roviny symetrie. Kliknutím jednu určíme. Aktivujeme editační nástroj a postupně vybíráme body deformace.